Na, kameruj to. Tak normálně to mě před sebou a vidíš, ne na to. No, vidíš to. Ty to musíš koukat na to. No, takhle no. Ne, koukat, otoč to. A jsme, vole, vymetený, vole. Tak, no, a dej to před sebe. No, aby si to viděl, kam ty kameruješ, jo? No, ale už sanici beru. Hlavně ber ty závěje, ty vole, aby viděl, vole, kam jedeme, ty vole. Daj to nahoru. No, tady dole, před námi. To ukáž, co vole. Ale to není normální, přece ty vole, my jsme snad lidi, který tady jede. Tam to až nahoře, potom to budeme, vole, až víš, až to na ty nový město, tam jsou ty přeruzy, vole. Že jim náhodou neřekne, vole, kde jste se tady vyloupli, že tě tam stopka dole. No, my jsme ji projeli, vole, proč se dělají za náma, nechytají nás. No. Přesně, tohle. To zomrení, protože tady to bylo všechno, prdele. Podívej, tady jsou vidět ani značky, ty vole. To je nějaká moje fotit tady, vole, nebo tomu ne, tebe. Ne, to je normálně, to tě viděl, točí vole, všechno, no. víš. Doufám, že ho to napadne, ten No, to by taky odvolil. Tady tomu vemu, vole. Ty vete, víš. To máš ty, vole, sopře, si bude nemožný ani snad. Ty vole. Musíme říct klukům, vole, tak jdu dolů, Tam ale něco jede, ty vole, co to je, ne, vole? no, to nevím, co to je. Myslíš, že nás... Se běhne, tak na rovině, vole. Já vím, no, ale tak, aby nás nesebral, ne? To je ten, vole, pluch, ne? Určitě. A vypíhou jsem u evidence. To je pluch, vole. Tam se jí neminul, tady kousek ještě. Ten kraj možná a to jsme něco vystáhne, jsme si mi tady dapat pámu. Co on taky stojí, nebo co? Ne, on jede. On jede. Jeď ty. Kokot, máme tam sportaží, na té straně. Neznám, čo uvidí, ale to je